V Praze začala pravidelná plošná deratizace stokové sítě. Tu provádí každý rok pražské vodovody a kanalizace, a to vždy od dubna do konce října. Máme připravený harmonogram, aby ta práce deratizátorů měla nějaký smysl, a jezdíme podle požadavků hygienické stanice, městských částí a podle našich zkušeností. Máme připraveno na to, že 13,5 tuny, vlastně na každý ten kanál připadá zhruba 1 kg. Každé z míst prochází během roku deratizací nejméně třikrát. Celkový počet se odvíjí od místa ošetření a požadavků hygienické správy. Třeba, nevím, na sídlištích, kde teďka jsou výkopy, tak vlastně jsou vyrušeny ty potkany a vlastně oni se vystahují do kanalizace a vylejí ven, takže je tam vidět výskyt, takže si lidi zavolají a na hygienickou stanici teda a my tam jedeme. Během letošního roku bude ošetřeno 13,5 tisíc kanalizačních vstupů, a to souběžně s deratizací na povrchu. Hygienická stanice hlavního města Prahy vlastně sehrává v tomto procesu takovou úlohu koordinační. I z pohledu zákona jsme orgánem státní správy, který toto kontroluje. Hlavní město Praha má pro tento účel vysoutěžené deratizační firmy, takže každý rok se sestavuje přesný harmonogram té povrchové deratizace v jednotlivých oblastech a částech hlavního města. Deratizaci se průběžně během roku připojují také městské části, majitelé pozemků a nemovitostí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.